Sorry. Já mu to zavřel. To je karma. To je... OK, takže já vás zdravím u nového videa, kde momentálně jsme se rozhodli, že na Robloxu budeme hrát náhodné hry, které objevíme. Jedna z těchto her je od jednoho kámoše. Vlastně to buď prostě všeobecně různé hry, které jsem našel na Robloxu a přijdou mi zajímavý. A jeden můj kámoš tak udělal takovou hru. A je to vlastně na způsob hry, která se jmenuje Rake. Určitě ji znáte. A vlastně je to taková parodie na to. Jo, tady ten Mišura, to je ten kámoš. Takže my tu teď budeme přežívat. A můžeme dělat ten krásný emote. Jo. Napadlo mě, že vám pak ukážu jméno té hry na konci. Vlastně bych vám teoreticky na konci videa mohl udělat list všech těch Roblox her. Abyste si je taky mohli zahrát. Teďkon tu máme takové disko, no. Ta hra ještě není úplně propracovaná, jsou tady jen 3 domy a jedna ta věž a je tu takový malý lesík. Zeptáme se třeba na něco. Počkej, on už je tu další hráč? Ty psich zemřel. Oh, hunger. Ale já nemám taky jídlo, já mám jenom medkity, sakra, já potřebuji někam. Kam my zhebnem. My zhebnem. To není dobrý. Ale jídlo. No tak, žer! Žer! Žer, ty pitomče! Ne! Kamo! To bylo těsně. No dobrý, tak pojďme znova. Tohle je ten Rake, je to prakticky, on se připojil ten týpek. On totiž ten kámoš, tak on jakoby udělal toho Rakea, ten jeho avatar, podle jednoho svého ještě dalšího kámoše, což je ten, který se teďko připojil. Takže ho prakticky nahání on. Počkej, on nahání sám sebe? A jo. No, pokud chcete více takovýchhle videí a nechcete jenom, abych točil ten výtah, tak určitě dejte odběr a klidně i ten like, pokud z toho máte fakt takovou radost. No a my tu mezi tím pobíháme jak naprostí idioti. Říkal, my jsme strašně retardovaní, my tu prostě nic neděláme, my tu jen běháme kolem jednoho stromu takhle. On je za mnou. Pomoc. Zavírejte. Zavíráme. Sorry, zavíráme. Sorry. Já mu to zavřel. To je karma. To byla čistá karma. Kam já týpka nechal venku a zavřel jsem se tam a on mi tam pak spadl ten Rake. Oni tu občas píšou azbukou, ale týpeček evidentně může střídat druh toho textu, protože tady píše normálně a tady azbukou. No jako jasně, tak. Tak snad odpoví, snad něco vymyslí typeček. Mě zajímá, jestli on jakože bude hrát s náma, anebo jestli ty ostatní hry budeme hrát sami. Give pape.
Jenom pokud můj mikrák není úplně perfektní, tak se omlouvám, on teď trochu zlobí. Každopádně, myslím si, že... Kámo, mě zajímá, jestli týpeček někdy udělá nějaký update a po případě jaký. Jako ona ta hra by mohla mít šanci na to, že by byla populární, ale není. No dobře. Tak já se vám pak ozvu po případě. Můj nový já z budoucnosti se vám pak ozve v další hře, tak... Tak jo, nazdar, já jsem ten teda nový já, teď už aktuální já a předchozího aktuálního já, neboli teďkon starýho já, už necháme zase plavat. A nyní jsme opět v další hře, která už není sice vytvořená žádným mým kámošem, ale je dost zajímavá a už je trošku promakanější ale tam to byla taky dobrá samozřejmě. To ne, že ne, ale vlastně ta hra bude o tom, že máme prostě vzít nějakou věc a sjet s ní pomocí těch prostě slajdů tamhle na toho týpečka, tamhle je takový bazének a my pak půjdeme takhle na to rameno. OK. Mám už nějaký badge, vyhrál jsem to, jo, spavnul jsem se tady. Jo, to je tady vlastně nějaký ten loop? Asi nevím. No dobrý. Tak abychom si to ukázali, tak pojďme si vzít třeba ledničku. A jdem. Musíme klikat na tohle, abychom se potlačili a pak už jen čekáme na to, co se bude dít dál. Přitom sbíráme ty koníky, který pak můžeme vidět tady. No tak to snad ne. Dobrý, už. Jeď prdítko, jeď. To je prdítko 3000, no tak jeď sakra. To zvládneš. Na to jsme všichni čekali. Jo, OK. Teďkon, tady takhle pojedem, krásně, boom. Sbíráme penízky, jo. Z těch normálních bereme nějaký ty peníze, ale z těch fialovo-modrých dostáváme, myslím, víc. Jo, tady je ten loop. Ten jsme zvládli celkem dobře. Pak tu máte nějaký denní tasky, který člověče už ale tady byly včera. To je divný. To je jedno. Ale pak tady můžete invitovat, tady, no samozřejmě. Tak kámo, to je v každé hře, za Robuxy si můžete kupovat ty penízky, za ty koníky. Počkej, to si můžu nastavovat jako customize, to si nastavuji jakože, aha, to si asi nastavuju to moje řídítko, jakoby, to v čem jedu. Netuším. Hej, ale tady je badge, neboli odznáček, za to, že se dostanete na to jeho druhé rameno. Ale jak se tam mám dostat, to už nevím. Já ale přemýšlím, vy se přes tu hlavu nemůžete dostat, protože to není jako, že prostě, ono to má collision zapnutý a tudy takhle nejde, ani z druhé strany, to prostě spadneš a jakože tady na žádné té dráze tak se nejde jako vymrštit takhle. Takže to je, jo, musíme se hejbat jinak za 5 sekund nás to zabije. Takže já netuším, jak se tam dostaneme. Počkej. Co se dělá? Bonus include for... ne. Jakože já mám Robuxy, ale nechce, nevím, co to dělá, takže nechci to radši utrácet za to. Green path. Jo, aha. Aha! Už vím, jak se tam OK, už vím, jak se tam dostaneme.
Já dostal nápad, musíme, takhle se tam dostaneme. My se tam dostaneme pomocí z té vyráběče těch cestiček. My se pomocí tohle můžeme dostat takhle jednoduše, bez jediných komplikací, na druhé rameno. Dostaneme odznáček nebo nějaký ten achievement. Máme to tady, splněný. A jo, kámo. A můžeme se tady koukat na tu televizi, která ani nefunguje. Jsou tady nějaký ty lampy nebo repráky, já nevím, co to je. OK, ale můžeme flexit, že jsme prostě na opačné straně, ale jo. Nám schází ale ještě jeden ten odznáček za to, abychom dostali 2000 těch coinů. Fill up at the seats while riding the bus. Aha. Jo, dobře, takže my máme dostat jako jako to vozítko žlutý bus a naplnit ho celý jako lidma. No tak to nevím, teda jak uděláme. Napadá mě, počkej, já musím nejdřív zjistit, kolik to stojí. Uhni. Počkej. No dobrý, no tak... tak to je skvělý, že... Nechci. No tak to je strašně drahý, tak to asi v tomhle videu neuděláme. Ale to už je asi jedno. Já si vezmu tu jako pro 2 lidi, což je mi teď k ničemu, protože nemám kamarády. Škoda. Kámo, co se to tady děje? Ne, kámo, to je jak ta D5 teďko nedávno. Strašně se to tam ucpalo. Kámo. Sakra, jeď ty malá čajno. Jeď ty vozítko z tému. Jeď. Dobrý, no, tak... Ale sakra, můžete to už despawnout. Hromakej. Jo, a tady je více, ty jakoby developeři, tak udělali více her, on je tady jako jeden a druhý a každý dělá svoje hry. Což je zajímavý, takže já už bych měl jet. Ale sakra. Vytlačte ho. Vytlačit. No dobrý, tak on se tam ještě víc rozseka. Ale no tak. Rytíři ve zlaté zbroji, jeď. Jeď rytíři ve zlaté zbroji. Rytíř ve zlaté zbroji se asi vypadne za chvilku. No dobrý, no, tak... Jo. Oni jakmile totiž ty hráči to vzdají a vyskočí z toho vozítka a odejdou, tak jim se to vozítko jakoby despawne, což znamená, že se uvolní cesta a už to nebude tak zasekaný. A kdyby tady ten člověk, co má na hlavě slaninu, uhnul, dobrý. Ježiši, rozpal to na plný pecky. Jeď. Ježiši Kriste. Kamo. Ty ani nevíš, jak mě štveš. Tak to mě neuvěřitelně naštvalo. Jo, dobrý, už. No tak na Xue. To rozjedeš. Ty máš na to tu sílu, říkám. To rozjedeš. Za chvilku už bude rozjet. Tamhle už ho vidím. Jo, kámo. To nám dá totální švestko power, pojď. OK, to nevypadá zas tak marně. To vůbec nevypadá marně. Jo. Kámo. Všechno. Kámo, mě už poslední dobou štve, že nejenom, že jako musíš všechno kupovat za ty Robuxy, ale oni teď udělali, že tu funkci, že i některé ty hry tak můžou stát Robuxy. Že si tu hru můžeš zahrát a můžeš to prostě hrát jen za Robuxy, což jako chápu, jo. Jako ono doposud, že všechny ty hry byly prakticky zadarmo, ale
Teďkon už se to platí jako na jiných herních platformách. Tady ne za všechny, že jo, jako pořád mám štěstí, že jsou tady takový ty lidi, kteří si uvědomují, že je lepší ty hry dávat zadarmo. A že stejně na Robloxu za stovek těch her, kterých stojí ty Robuxy, není. Což je, kámo, to je to nejhezčí na tom Robloxu a to je ten důvod, proč to ty lidi hrajou. Proto je Roblox tak populární. Protože prostě ty lidi to můžou všechno mít zadarmo. Hej, kam, co děláš? Hej, co děláš? Ty mě zabije! Kámo, to je troller. To je strašný troller. Ale jakože neuvěřitelný. No dobrý, no tak... Je tady více... Kamo? Ty coiny? Hej, ty coiny jsou úplně zabugovaný tamhle, ve Voidu. No dobrý, no, ale tady se může voutovat i pro jiné mapy. No dobrý, tak to bylo asi všechno z té all time win. Aha, no dobře. Tak to jsou asi teda z té hry všechno. Tak pojďme se přesunout na další. Tak jo, jsme na další hře, která pravděpodobně bude poslední v tomhle videu, ale snad nebude tak špatná, bude to taková už uklidňující. Jmenuje se to Eat the World a my jsme na začátku si pidížvíci, co papají tady malý kousíčky. Máme sníst, prostě rozkousat a rozžvejkat. A pak tady máte takovýhle už jakože obry, který jedí velké kusy. A proto musíme vyrůst, abychom... Hele, už trošku vidím tu velikost v nás. Jo, hele. Už to vidím. Já už to vidím. Jo, kámo. Jakože já tu hru hraju poprvé, takže s tím nemám ještě takové zkušenosti. Ale snad na to brzo přijdem. Dobře, právě jsme snědli souklad. Počkej, můžu ho zabít? Můžu ho zabít? Jako tím, že bych ho sežral? Já nevím, jestli se to může žrát navzájem, jako jestli je to kanibalismus. Uhni. Počkej. Stůj! Já myslím, že tady asi nefunguje jako, že tady je friend, no. Aha, max size reach, tap to shell. Aha, a my z toho vyděláváme penízky. You have now I got the money to upgrade your size. Aha. Proč jsem tam já? Co? Proč jsem tam já? Proč jsem tam já? Rainbow Pack na... to je jako takhle naskriptovaný, jakože mě to tam automaticky takhle dá, nebo... Nebo developer hry mě zdá. Teď si nejsem jistý, ale doufám, že to je to první. Ale jakože to druhé by bez taky nevadilo, jo. Maximum size level, size. Upgrade, walk speed, size multiplayer. Maximum size. Jo. Náš maximální velikost může být teď 300. Minule to bylo, myslím, 100. Dobře. Mě actually ale fakt zajímá, jestli můžeme pick-upnout jiné hráče a prostě je rozkousat na cucky. Právě mě nebaví už tady už hrát takové ty bloky. Já chci, já chci válku. Já nechci mír. Já jsem morče dominantní, jo, jakože já si dokážu dovolit jakože vybudovat svoje, já jsem teritoriální, jo. A kdo mi vstoupí na moje území, tak to rozkousám. Počkej, tak pojďme si určit naše teritorium. Naše teritorium bude celá ta farma. Ano, takhle dominantní jsem. Budu si ukosovat takový velký kusy. A jestli tam někdo šlápne na to území, tak vám můžu slíbit, že ho rozmorduju na... nebudu sprostej. No prostě, ať se mě všichni bojí.
To je celkem jakože dost spam klik hra, že prostě musíte spamovat myš, abyste mohli jakože se vylepšovat. Kolik máme času? Jo, tady to je Twister a tady je ten odpočet. Ok, máme ještě 2 minuty a 40 sekund. Kamo, já v tom obilí vůbec nic nevidím, pojďme jíst něco jiného, třeba tohle. Můžu to jít, aha, já jsem ještě moc malej! Sakra. Jo, ale můžeme jíst už chodník. Cože, říká tu někdo, že to mě porazí, že už nemůžu víc, že už bych s tím měl přestat. Ne, kámo, mě nic nezastaví. Já jsem neporazitelná korba, která spapá každý kousek tohoto světa a já vám můžu říct, že není tu nikdo, kdo by mě o tom přesvědčil. O přesné opaku, kámo. Maličký kamínek, nic. Velká hrst. Už trošičku, ale pořád nic. Celý barák. Třešnička na dortě. No dobře, tak to už je jakože pro mě něco jako dort, ale tak... To je jedno. Sakra, já už jsem přežranej. Tak počkej, pojďme to využít. Jo, aha. Jo, my nemáme kostičky. Aha, my musíme udělat tohle. Dobrý. Mně to bylo nějaký podezřívý, že jsem to stědl tolik a nemůžu se vyupgradeovat. Teďko už můžem. Proč jedno vylepšení chození stojí jakože 1000, ale třeba to vylepšování velikosti jako tak málo? No, dobře, no, tak jo. Hej, já jsem ale teďkon strašný mravenec. Já prostě byl takový mravenec. Já jsem vždycky z začátku strašný mravenec a pak jsem totální jakože nosorožec, jo. Nevím, proč to přirovnávám zrovna k těm dvou zvířatům, prostě mě něco napadlo a už to říkám. Hej, počkej, kanibalismus, hej, moje území, vypadni, fuj, jsi hnusnej. Nejseš, ale to je jedno. Kamo, jasně je tady určeno, co komu patří. Mě to nezajímá, že to je pro všechny. Patří to mně. Co nevidíš, že tady... Kámo, to tady potřebuješ nějakou obrovskou ceduli, že to patří mně, nebo co? Vypadni odsud. Jo. Mně se líbí, jak jsme všichni strašně pidi a tvrdí, ale pak za chvilku tak všichni budeme obrovský, jo. Prostě vidíte, že všichni jsme strašně pidížíci. Ale já z nich jsem největší. Protože já jsem tam největší. Hej, můžu dolů? Ok, jdeme jíst sklo. Kam já jsem si to zarazil dozad. Já jsem si to zarazil do krku a prostě spolkl. Tomu se říká výdrž. Hele, nevím, jestli jako... tak tohle asi není normální. Nevím, jestli je normální, když člověk jde po ulici a najednou najde prostě jakože panelák, tak prostě z něj vyrve jakože kus a schramstá ho a pak zase odejde, jo, jako... Myslím si, že možná bychom tu měli dodržovat pár zákonů, ale počkej, na to je zákon, nebo není? Že nesmíš jíst kusy domů. Jakože ta bába Kámo, týpka na to jde už trochu jinak. Počkej, tak to se mi nelíbí, já tady musím žrát víc. Jakoby to prakticky není o tom, kdo je jakoby na tom v jaké úrovni, že jo? Jestli já jsem menší nebo ona větší. To je o tom, kdo má větší maximální velikost, protože jestli ona má menší maximální velikost, tak ona se pak bude muset zmenšit a prodat ty svoje tuky, co pořádně napapala a já budu moct se expandovat dál. O tom to je. Prostě... Kdo vydrží... Kamo, proč já si to rvu do mých vnitřností? Já si to prostě rvu hele, jakože ta hra nevím, kdy naposledy byla updateována, ale pokud je to ještě aktivní hra
tak by teoreticky tam mohli udělat update, jakože že se ti nafukuje břicho, protože jestli takový kusy se narvou do takového hubeňůra, jo, tak nevím, no. Jsem někde pod podlahou, ale to je v pořádku. Kámo, all you can eat, all you can eat. So. Sežer to a jdeš dál. Mně se líbí ty zvuky. Počkej, můžu si vlastně takovou udělat. My nemáme na to, sakra. Yes! Takhle to asi nejde. Okay. Jak jsem Minecraft hej, to jsou Minecraft kostičky. Kdo se z vás, hej, napište mi do komentářů, kdo se z vás těší na Minecraft film. A po případě, jestli se na ní netěšíte a myslíte si, že je to kravina. Oh. Aha. Vypouštíme tuky. OK, máme 1000. To je dobrý. Hej, já nemůžu jíst tady ty, no to je na mě moc tvrdý. OK, musíme přejít na dobu hliněnou. Musíme přejít na způsob, který se jmenuje doba hliněná. Doba hliněná, kámo. Věděli jste, že doba hliněná byla ještě dřív než doba kamenná? Dokonce doba hliněná byla ještě dřív než doba dřevěná. A doba dřevěná byla ještě dřív než doba kamenná. Kámo, co to tu melu? Ach jo. No, dobrý. Tak jo. Dobře, nevím, jak moc tady ještě žrát máme. Jo, to je normální tráva. Jo, počkej, ty to můžeš házet? Počkej. Jak se to hází? Já chci taky umět házet věci. Můžeme prosím někdo vysvětlit, jak se to dělá? Počkej. How to... jak se... Počkej, jak se... Dobrý. Kámo, Roblox je úplně blbej, on to vycenzuroval, kámo, teď já nenapsal nic špatného. OK, bude asi další mapa, ale další mapu už nebudeme hrát zas tak dlouho, protože tohle to bude za chvilku konec videa. Tak můžete dát like a odběr, pokud že jste si užili toto video. Zase to bylo trochu něco jiného, ale myslím si, že to bylo celkem zajímavý, actually, mohli bychom to zkoušet víckrát, pokud vás to bude bavit. To už si ověřím na tom, kolik budu mít like na tomhle videu. No tak, já se... týpeček se mě chce přijet. Okay. Tak já se tady s tím žhraním naší planety Země loučím a čus.